Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa ze hry Shakes and Fidget. Na světě 19 cípa. Moc to jako nehraju, ale omlouvám se, že se to tak seká, to nejde vůbec nastavit. Počkat, mám ještě zvíře. Ne, nemám, tak to najmout. To je lepší. Ach jo, tak dám třeba tohle. Jo, vyhráli jsme a do podzemí. Tady toho chlapka v podzemí nikdy nedám. On je tak silný, vole, to si nedokáže. Já jsem totiž jednou mu zbojil jenom 350 000 životů, ale to se stalo fakt jenom jednou. Teď zkusíme vesty, taky ne, ale jo, počkat, to jsme ji ubrali docela hodně. Tyjo, 89. Jo, tak se přihlásíme. Můj cech se jmenuje Gibiceps. Ano, vyhráli jsme. Daroval bych 11 zubin, že nemůžu. Lagy. Jako gratuluji, ne jako cigáni. A tady máte pak zbrojírnu. Bo mám zbrojírnu. Sami doplní věci, no. Ale co teď vlastně, no tak já vám ukážu ještě další postavy. Třeba Nidius na světě 12. Pošta, tam došla teď. Reotacko, jo. No to je jedno. To je nějaký debil. Stínokody. Se podívejte na boj mezi Stínokodílem a Nidiusem. Takže doufejme, že Nidius vyhraje. Jo, Nidius, já jsem malém řekl Stínokodíl, ať vyhraje. Jo, dali jsme ho. TMG. Vaječný prsten. Počkat, co tam bylo? Vejce dej si k snídaně, lépe ti půjde sekání níž. Šťastné Velikonoce. Tak to si hned nasadíme. Jo, to bylo lepší. A co tam je tyčka za chlápka blbýho? Ne, ten ne, tady. Jo, Pirát Pepa Slavík, to je tvrdá bytost a jako fakt. Kdybyste viděli to, co se mi teď stalo v reálu, to je jedno. Tak. Vím, že no, tohle jakoby nejsou moje postavy, takže já nic nedělám. Pak Robin 19. Jenom Sipa je má postava. I Ondra. Ondra se jmenuje i v reálu, ale to není podstatný. To jakože jste neslyšeli. Jakože jste to neslyšeli, jo? Jakože jste to neslyšeli. Tak ho tady zkusím. Pirát Pepa Slavík. Blbej průzkumník, taky ho nedá. Ale jako kdyby byl kouzelník, dejme tomu. Chcete něco vidět? Podívejte. Tam je prostě stejný heslo, stejný všechno. A teď podívejte, já dám si 19. A jsem tady. Dobrý, ne? Připojit. Chyba pozvánka za sebou. Jako tohle není jakoby můj účet, ale nějak jsme se na to s klukama ze třídy dostali. A vůbec nechápeme jak. Tady ten chlápek to nejspíš nehraje. Jako dobrý věci všechno, ale nehraje. To má jenom 10 hub, takže jako hrál to. Tady toho Markusa, tam jsem byl taky 142 nebo 3. A on mi to někdo sebral, já vám to klidně ukážu v síně slávy. Já vím, kdo mi to sebral, tak jsem...
To je blbost. 150 level. Cože? To už jsem tam tak tomu... Slíbenou tu. Naval mi zpátky můj účet, už jsem ti napsal e-mail, tak mi dej slíbenou postavu, nebo mi dej tuhle hajzle. Seš bostard, který liže. Dobrý, ne? To byla jenom taková malinká větička. Tak jo, to by možná pro tento díl mohlo být vše. A příště se uvidíme při dalším videu, ještě nevím u čeho, ale ještě to natočím dneska. Takže vás zdraví gamers.oc a čau čau.